Televize Barrandov uvádí. Velkolepé století. Trápí tě snad něco? Máš nějaké přání? Co bych si mohl ještě přát? Dnes v noci jste mi udělil takovou poctu výsosti. Nevím, zda se... Ale já bych k tobě měl jednu prosbu. Je předem splněna. Už je nejvyšší čas, aby jsi založil rodinu. Nejvyšší čas. Ale já už rodinu mám. Založil jsi rodinu za mými zády? Jednou jste mi řekl, že jsem vaším bratrem. Nebo už jím nejsem? Kdybych si mohl vybrat bratra, zvolil bych tebe. No tak, děvčata, rychle, honem! Neotálejte pohyb! No tak, honem, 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 honem. Vyzujte se venku, ano? Tak šup! Rychle, rychle, rychle! Tak, hezky na svá místa. Oblékněte si noční košile a spát. Zítra vám dají nové šaty. Bude to? Alex nebo Alexandro, jedno co si začnu. Zlámu ti všechny kosti v těle. Zvedni tu košili. Au! Všechny dobře poslouchejte. Žádné z vás jen tak něco neprojde. Tohle je palác Topkapi. Je to sídlo osmanské dynastie. Všechny jste tu majetkem sultána Sulejmana. Žena, která s tebou mluvila, je Valide Sultan. Je matkou našeho vládce. Prý řekla pár slov rusky. Je dcerou krymského chána. Do paláce nepřišla v roli otrokyně jako vy, ale jako sultánka. No tak, děvčata, jdeme spát. Pojď stranou. My všechny jsme sem přišli jako otrokyně. Jestli budeš přemýšlet hlavou, tak otrokyní nezůstaneš. Vzdělávej se, ale buď sticha a slušná. Všechny dívky, co jsou tady, se chystají pro sultána. Jestli budeš vybrána a učiníš sultána šťastným a navíc mu ještě dáš syna, staneš se sultánovou ženou. Svět budeš řídit ty. Spát! To skazala Alex. Ničeho neskazala. Pojďme spát.
Vaše rány se zacelily. I já bych chtěla zemřít. Žádám vás o to. Tady je to jen samá bolest a zloba. Neopouštějte mě. Nemůžeš s námi, Alexandro. Musíš tu zůstat a pomstít nás. Žij a buď silná. Máš tu povinnosti. Musíš toho dost dokončit. Když budeš silná, i my najdeme svůj klid. Kde je vlastně Leo? Proč tu není s vámi? Leo není. Leopold s námi nepřišel. Zmizel. Přišla jsem o vás všechny. Nenechte mě samotnou. Nezvládnu to tu. Zvládneš. Moje děvčátko to dokáže. Zastavíš prolévání naší krve. Ježíš tě bude ochraňovat. Alex, zbuď se, Alex! Alex, to nic. To je od Ježíše. Přišel mi pomoct. Vyslyšel mě. Jsem Ibrahim. Ten Ibrahim, kterého v 10 letech naverbovali. Jaké to je změnit víru? Za co ji vyměníš? Odkud vlastně konvertuješ? Lze se vrátit do minulosti? A nebo osud ukazuje jenom budoucnost? Stojí ještě to místo, odkud pocházíš, čeká na tebe? A kdybys ho hledal, poznal bys jej? Je ti při návratu srdce kompasem? A až budeš jednou opět procházet místy, kterými si už jednou procházel, vzpomeneš si na ně a podaří se ti najít cestu domů? Nebo budeš na tom místě, v jazyku a víře, které si změnil, pořád jen konvertitou? Není náhodou konvertování spíše nutností než ctností? Nejdřív se stavme za mou matkou pro požehnání. No tak buďte sticha! Už nejste žádné děti. Počínaje dneškem se budete vzdělávat. Každý den půjdete do školy. A budete se učit, aby se z vás staly vzdělané konkubíny s vybranými způsoby. Když se budete učit a uděláte vše, co se vám řekne, bude tento palác pro vás rájem. Ale jestli ne, zakrátko se pro vás stane hotovým peklem. Ano, peklem. No a teď do řady. Tak, dobře, skloňte hlavy. Skloň hlavu. Pochopila jsi, co jsme říkali? Chápeš to? Ano, chápu. Matko? Bez tvého požehnání nemohu pracovat. Můj milovaný synu, Sulejmane, modlím se za tebe stále. Ať chrání Bůh tebe a celou naši osmanskou říši. A i tebe, matko moje. Máš nějaké zprávy o tom, kdy přijede Mahidevran s mým drahým vnukem? Nechala jsem jim připravit komnatu. Už jsou na cestě, matko.
palác v Manise. Devran, chci dokončit prsten. Nenechám tě. Kdo je hezčí, já nebo ten smaragd? No ty. Jak dlouho ještě pojedeme? Chtěl bych si hrát. Jen chvilku, Mustafu. V přístavu nás bude čekat loď. Rozvineme do široka plachty a vítr nás odvane až do Istanbulu, ano? Chybí mi tatínek a taky mi chybí Ibrahim. Bude tam na nás čekat i Ibrahim? Jistě, že. Tatínek, tvoje babička Hafsa Sultán, teta Hatidže Sultán, všichni na nás čekají. Je to tam větší než náš palác? Větší, Mustafu. Mnohem větší. Palác Topkapi je největší na světě. Je plný pravého zlata a diamantů. Oblíbených konkubín. Jak oblíbených? Když se sultánovi zalíbíš, uvidíš. Do jeho ložnice se jde zlatou chodbou. Ale tou chodbou projdou jen ty chytré a slušné. Výsost Sulejman Chán přichází. Honem, rychle do řady, skloňte hlavy. Skloňte hlavy a pokloňte se. Dokud sultán neprojde, nezvedejte je. Sultán Sulejman! Je! Simbile! Ano, vaše výsosti. Zjistěte, co se jí stalo. Ano, sultáne. Výsosti? Půjdeme do přijímacího sálu? Vám říkala. Neříkala jsem vám, abyste sklonili hlavy? A ty ještě k tomu vyslovíš sultánovo jméno! A potom si mu navíc omdlíš v náručí! Kdo si vůbec myslí, že jsi? Že se opovažuješ vyslovit nahlas jméno sultána Sulejmana? Ty si ho snad sama pojmenovala, nebo co, ty prostopášnice? Po dnešním vyučování dostaneš trest. Ukaž, Alex.
Co říkáš, je pěkný, viď? Ty jsi to hrála? Ty jsi ale šílenec. Jak se to dělá, to mi prozraď. Večer tě naučím, jak správně omdlít, aby tě chytil do náruče. Velej. Sultán přišel ruku v ruce s Ibrahimem. Jak mohl udělat z toho de firmy hlavního dozorce komnat? Proč jste mu na to jako velkovezír nic neřekl? My nemůžeme, ale vy jste mohl. Pokud budeš kdy zastávat moji funkci, můžeš mu to říct, Ahmede Pašo. Navíc jsi k nám přiženěn. Ty i Ferhat Paša jste se přiženili. Omlouvám se, Piri Pašo. Je to nedorozumění. Drahý Hasandžane, oddaný příteli a důvěrníku mého otce. Pojď se mnou, prosím. Vyletěl jsi vzhůru rychleji než tvůj sokol, Ibrahime Spargy, ze dvorního sokolníka až k dozorci komnat. Poneseš teď jednu ze čtyř pečetí Osmanské říše. Tak rozhodl sultán. My v armádě jsme na rozkazy zvyklí. A rozkazy se poslouchají. Vezíre. Devširmové a otroci Porty se dostávají k moci. Už aby je někdo zastavil. Trpěl otec moc? Ano. Ale byl stále při vědomí. Hodně trpěl. Až do posledního výdechu se připravoval na odchod. Chtěl, abych se za něj modlil. Ať odpočívá v pokoji. Ptal se na mě? Poslední noc mluvil stále jen o vás, výsosti. Přípravou 200 galeon pro výpravu na Rodos pověřil Džafera Agu. Sultán Selim Khan řekl, že dokud nezískáme Rodos, nebudeme mít klid ve Středozemním moři. A pak říkal něco o velkoadmirálu Džafer Agovi. O jeho přestupcích nad rámec zákona jsem slyšel i v Manise. O krutosti, s jakou se choval k egyptským obchodníkům i obyvatelům Rumélie. O Tabríza nech radši nemluvme. Řekni, Hasandžane, to jsou naše zákony, tvářit se, že nic nevíme. Jak vládnout spravedlivě, když je svědomí slepé? Je to nemožné, sultáne. Víc si mi nechtěl říct, Hasandžane? Trvá to dlouho. Co mohl Hasandžan vyžvanit? Vy víte nejlépe, jak s tím naložit, sultáne. Jistě, že vím, Hasandžane. Vím, co s tím udělám. Ago, tento měsíc zaplatili Egypťané o 30 tisíc akčemíň. Prý už nemají co prodat. Prý ať přijede Džafer Aga a zabije je. Dnes tam jdi znovu. Ať doplatí, co chybí. V opačném případě
Tam půjdeš a podpálíš je. Vypálíš domy. Pak nahlásíš soudci, že Egypťané podpálili čtvrť. Jdi. V českém znění Jan Šťastný, Kateřina Lojdová, Lukáš Hlavica, Valérie Zavadská, Tereza Bebarová, Bohdan Tůma, Zuzana Skalická, Simona Vrbická, Andrea Elsnerová, Jindřich Žampa, Jana Páleníčková, Libor Terš, Jiří Hromada, Libor Hruška, Tereza Chudobová, Vladimír Brabec a další. Produkce Hana Haladová, zvuk Tomáš Mourek, překlad Dana Čepková, dialogy Monika Mackou, režie Martin Těšitel. České znění v roce 2011 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio, akciová společnost. Narovnat! Kouknu se jednotlivě. Tak dobře. Sepni ruce. Dobře. Ukloň se. Dolů, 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 dolů. Ještě dolů, ještě dolů. Ještě se trochu předkloň. Předkloň se, ano. Stačí. Co jsem vás učil jako poslední, řekni. Co ses naučila jako poslední? Zakázáno. To ses dnes naučila jenom slovo zakázáno? Ano, zakázáno. A to je pěkné. V tom případě pokračujeme se zákazy. Nyní zákazy. Dělat rámus? Zakázáno. Dívat se a vidět? Zakázáno. Dále pomlouvat? Zakázáno. Neuposlechnout rozkazy? Zakázáno. Muži jsou zakázáni. Vše jasné? Gilago? Muži jsou zakázáni. Oni ne, protože oni muži vlastně nejsou. Jsou to muži. Oni jsou pomocníci v harému, eunuchové. Chápeš? Je vám tu něco k smíchu? Vás není možné nechat o samotě, hned se smějete. Teď vás očekává krejčí spolu se svýma nůžkama. No tak pojďte za mnou hned. Účetní, máš slovo jako první. Řekni nám, v jakém stavu je říšská pokladna. Díky zesnulému sultánu Selim Chánovi je pokladna nyní naplněna až po okraj sultáne. K dnešnímu dni máme v pokladně celých 6 milionů 380 tisíc 530 zlatých dukátů. Roční příjem naší říše je 11 milionů zlatých dukátů. Skutečnost, že je naše pokladna plná, jenom urychlí naše chystání se na výpravy. Ihned dejte janičářům 3000 z těch 5000 akče, které jsem jim slíbil. O zbylých 2000 akče jim zvyšte platy. A nyní. Víte, proč jsem tu mapu rozprostřel na zem? Chtěl jsem, abychom viděli svět z jiné perspektivy, jak nám leží u nohou. Teď už nejsme jenom balkánskou říší. Poženeme svoje koně na území Evropy. Do Bělehradu, Budína, Vídně, Říma. Zabodneme své meče přímo do srdce bezbožné Evropy. Východu však záda neukážeme. Naše říše bude sahat za Kaspik. S božím svolením, jeho pomocí a vaší absolutní mocí se to podaří. Žach Ismail mi není rivalem. Mým rivalem je Karel, François, Henry Tudor a hlavně vatikánští bezvěrci. Prvním cílem bude Rodos. Ze Středozemního moře bude Osmanské jezero.
Nikdo bez našeho svolení nevypluje ani nevstyčí vlajku. To my budeme větrem v jejich plachtách, bouřemi i blesky. Pasmatry. Vidíš? To hezké děvče tam. A víš, kde byla v noci? V sultánově ložnici. Ani za ní máli sliubovču? Dá. Mluvte turecky. Ruština je zakázaná. No tak, děvčata, večeře skončila. Jaký byl sultán? Tak vyprávěj. Jsem tak zvědavá. Bylo to jako ve snu. Sultán je pohledný a slušný. Doufám, že jsem těhotná. Modlím se, aby mě chtěl znovu, ale... Ale? Sultán má krásnou ženu, která je matkou následníka trůnu Mustafy. Máhidevran sultán. A kde je ta žena? Má ji tady? Co nevidět, přijede z Manisy. Pojď, Ajše. Sultáne, máte nějaké přání? Budu ještě pracovat, Ibrahime, můžeš jít. Zítra vás čeká první zasedání. Všichni s napětím očekávají, jaká rozhodnutí učiníte. Je svět připraven na má rozhodnutí, co myslíš? A je na ně připravena říše? Sultán Sulejman má pohled jako jeho otec. Přísný, hluboký jako propast, ať ho Bůh ochraňuje. Bismillahirrahmanirrahim. Ve jménu Boha milosrdného, slitovného otevírám zasedání nejvyšší rady. Tento trůn, ani tato vláda, nejsou mocnější než boží zákony. Naše svatá kniha Korán nám nařizuje spravedlivost a dobrotu. Spravedlnost říše a sultána Sulejmana bude vykonávána na základě zákonů. 600 egyptských rodin, které byly násilně odvedeny ze své vlasti a jak je dobře známo, dlouhá léta se tady potýkali s množstvím problémů, se můžou kdykoliv vrátit do své vlasti, tedy do Egypta. Jsou to naši rovnoprávní občané. Zrušil jsem zákaz obchodu s edvábím, který byl uvalen na íránské a tablíské obchodníky. Škody, které jim byly způsobeny, budou nahrazeny. A navíc, každý, kdo těmto lidem ubližoval, bude neprodleně postaven před soud a odpiká si trest, který mu právem náleží. Korán říká, že i v případě, že by se jednalo jen o dva lidi, je třeba hledat spravedlivost. Z tohoto důvodu nařizuji, aby byl velkoadmirál Džafer Aga okamžitě postaven před soud a potrestán. Obviněn je stýrání egyptských rodin a způsobení hmotných škod, které navíc vznikly při jeho nezákonném sebeobohacování. Sultáne! To všechno je lež. Slidujte se, sultáne, to jsou jen pomluvy pro smilování boží. To všechno jsou lži a...
sultáne, slitujte se, prosím. Jsou to jenom lži. Sultáne! Jsou to jenom všechno lži. A můj pane, to ne! Proč já? Ibrahime, pomoz mi, prosím, ty víš, kde je pravda? Nyní poneseš důsledky všech svých činů jako muž. Nekňuč tu a drž hlavu vzpřímeně. Je to Sulejmanovo rozhodnutí, to nikdo nezmění. Ale to všechno jsou lži! Lži a pomluvy! Bože! Ve výchově děvčat v harému jste ze všech nejlepší, dáje. Co se stalo s tou nevychovanou dívkou z Krymu? Dala jste jí aspoň lekci? Je sice neposlušná, ale učí se dost rychle. Navíc je velmi bystrá. Není třeba chytrých, ale vychovaných dívek, dáje. Ne, aby ve vás měla podporu. Ale je moc pěkná. Krása je pomíjivá, hátyče. Viděla jsem v životě tolik krásných žen, co žijí ve stínu zapomenutí. Co je symbol, Ago? Veličenstvo. Náš panovník sultán Sulejman Khan přicházel setnout hlavu velkoadmirálu Jafar Agovi. To znamená, že můj syn to považuje za správné. A cokoliv můj syn dělá, dělá dobře. Symbile, na večer dejte mému synovi připravit říšský sál. A ať tam nic nechybí, připravte pro něj ty nejhezčí konkubíny, ať mu hrají a zpívají. A abych nezapomněla, vezmi sebou Ibrahima. Vyberte je spolu. Slyšte, lidé, slyšte! Sultán dnes nařídil, že nám u příležitosti jeho nástupu na trůn vyplatí zítra našich 3000 akče a zbylé 2000 dostaneme jako navýšení platu. Přeji ti dobré ráno, Šekerágo. Prosím, posaď se. Přines mi šerbet paborek. No tak, synko, utíkej. A vy mi doneste bulgur a rýži. Šup, šup. Podívej, tohle dorazilo ráno, schoval jsem ti to. Ty jsi lhář. Máš je tady aspoň 3 dny. Poznám to podle stopy na krku. Určitě si jim už dávno vybral játra a zakonzervoval je. Onem mi dones husí játra. Dělej. Hned to bude. Sultán Sulejman se rozhoduje rychleji než jeho otec. Co nevidět, popraví Jafara Agu. Kde bude na řadě pak? Tušil jsi, že by se tak mohl rozhodnout? Ne. Ptal se jen na poslední dny svého otce, což je naprosto pochopitelné. Zajímal se, zda otec trpěl. Nic víc? Co by se týkalo nás? Ne, nic víc mi neřekl. Sklenku na šerbet držíte takhle. Pomalu pokrčíte kolena. Sklenku držíte vznešeně. Takže... Třeba ty, zkus to. Chytni ji, pokrč kolena. Dobře, ještě víc. Ukloň se, drž sklenku zpříma. Děvčata! Kdo to je? Bože můj, neptejte se, Alexandra, blázen z Krymu. Tak z Krymu. Ruténika, prý dcera ortodoxního kněze. Je ortodoxní? Ortodoxní. Tataři ji unesli z její vesnice. Prodali ji do Krymského paláce a pak sem. To jste měl vidět, když ji dovezli. Tak nestydatá, tak nespůsobná. Ale nic se nebojte, já ji ještě zkrotím. Připravte mi tedy to děvče z Krymu. Alexandru? Ano. I tu vedle ní. Tu malou myslíte? Ano. A ještě tu, co je k nám právě otočená zády. Tu, co se usmívá. Matrakči!
Pojď si vypít šerbet a nic si nezlom. Pojď. No tak pojď. Pojď, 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 pojď. Co se ti stalo? Nic. Upad jsem. No a tihle si ze mě utahují. Jsem pro smích. Jaká je atmosféra v paláci? Dobrá. Podívej. Flotila se vydala k Bosporu. Je na cestě z Istanbulu do Sarajburnu. Čekají na sultána Sulejmana. A pak se vydají na výpravu. Janičáři se shromažďují na náměstí tady. Přineste matrak, čemu šerbet na mě. Jo, děkuji. Poslyš, lámej si nad tím hlavu. A k čemu to bude? Do sultánské kroniky. Bude den po dní zaznamenávat, co se tady děje. Sultáni přicházejí a odcházejí a já taky odejdu. Ale tohle tu bude na věky. Každému se dává ve známost následující. Sultán Sulejman nařídil popravu velkoadmirála Džafera Agy. Džafer Aga bude popraven. A dále. Egyptským obchodníkům byla udělena milost. Jsou svobodní. Obchod s hedvábím je obnoven. Ať žije sultán Sulejman! Ať žije sultán Sulejman! Maminko, tenhle palác je obrovský. Když je tak velký, patří taky mně? Ano, je to i tvůj palác. Náš palác, Mustafa. Ale co když se tady ztratím? Jak tě potom najdu? Já budu vždy blízko tebe. Tak pojď. Očekává nás tvoje babička. Na žádost Valide Sultán se dnes v Říšském sále připravuje zábava. Společně se Symbil Agou jsme vám vybrali krymské konkubíny. Je mezi nimi i Alexandra, která při pohledu na vás omdlela. Ty jsi s tou Alexandrou mluvil? Chraň Bůh, sultáne. Symbil Agami ale říkal, jak se sem z Krymu dostala. Pochází z Krymu?